Hezký dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal na dnešním webináři, který je na téma Acronistru Image 2021. V tomto našem dnešním webináři nemáme žádný jiný úkol, než představit tuto novinku, která byla uvedena na trh minulý týden. Mé jméno je Aleš Hok a dnešním webinářem vás budu provázet. A ten webinář bude... se bude skládat se, řekněme, dvou částí, nebo možná tři částí. V úvodu si povíme, jaké novinky v tom True Image jsou, to znamená formou nějaké prezentace, projdeme si to podrobně. V druhé půlce potom bych udělal live ukázku Acronistru Image 2021, no a potom samozřejmě bude prostor na vaše dotazy. Takže pokud by vás cokoliv zajímalo, tak určitě pište do pole chat. A na konci toho webináře bych ty dotazy přečetl, odpověděl, pokud budu vědět, určitě rád odpovím, takže neváhejte, pište dotazy, budu jenom rád, když tam těch dotazů bude co nejvíce. Tak, pojďme na to. A když se podíváme na náš život, tak ten se skládá dneska ze dvou částí v podstatě. Jednak je to ten fyzický, ale možná už... i více žijeme ten život digitální. A ten náš digitální život, nebo řekněme třeba pohodu toho digitálního života, ohrožuje několik takových faktorů. Jsou takové čtyři hlavní rizika, čtyři hlavní nešváry, s kterými se můžeme potkat. Jednak se nám v tom našem digitálním světě může stát, že náhodně přijdeme o nějaká data, můžeme se stát obětí kybernetického útoku, může nás potkat nějaké hardwareové selhání a můžeme se potkat se ztrátou nebo třeba krádeží zařízení. 49% všech ztrát dat je způsobeno buď to lidskou chybou a nebo nějakými systémovými problémy, které čas od času potkají téměř každý počítač. Kybernetický útok se odehraje ve světě každých 39 sekund. To tempo se neustále zrychluje, ještě nedávno to bylo 40 sekund, teď už je to v průměru každých 39 sekund. A ten důvod, proč těch kybernetických útoků je čím dál tím více, je jednoduchý. Kybernetičtí útočníci, chcete-li hackři, se naučili vydělávat na kybernetických útocích a je to pro ně velmi výnosný biznis, takže je to přináší jim to obrovské prostředky a proto je těch útoků stále více a více. Hardwareové selhání, nějakých 140 tisíc pevných disků odejde každý týden, a to je samozřejmě číslo za celý svět, takže v České republice to bude o něco málo méně. No a představte si, že každý rok se ztratí nebo je odcizeno nějakých 70 milionů chytrých mobilních zařízení a představte si, že jenom 7% z nich se podaří obnovit. Takže to je důkaz toho, jak vlastně ti uživatelé stále přistupují k těm svým datům. Já třeba, kdyby přišel o veškeré fotky na mobilu, byl bych z toho velmi, velmi nešťastný, ale jak je vidět, stále 93% lidí to nějakým způsobem úplně neřeší. Tak, už se nám tady hromadí nějaké dotazy, už tady vidím dva dotazy, takže díky za ně. Jak říkám, já budu odpovídat na ty dotazy na konci. Pokud byste nemohli ten dnešní webinář vidět celý, ono uvidíme, jak dlouho to bude, podle toho taky, jak bude zájem, jak budou dotazy. A pokud byste to nestihli třeba vidět do konce, tak určitě pošleme záznam toho webináře. Takže nemusíte se bát, potom ty dotazy jsou na konci, takže bude to s odkazem na YouTube, takže si to můžete naklikat potom někam k tomu konci, kde ty dotazy budeme odpovídat. Tak, řekli jsme si teda čtyři takové hrozby, které ohrožují ten náš digitální život. No a teďka my bychom se s těmi hrozbami měli nějak vypořádat, abychom ten náš digitální život samozřejmě ochránili, abychom nastolili zpátky tu pohodu a ten klid. No, co pro to můžeme použít? Když se podíváme vlevo, můžeme použít vlastně nějaký antivir. Antivir většinou pomůže proti nějakým malwareům, může zabránit ransomwareovým útokům třeba a tak dále, může nám v tomhle tom pomoct. Ale antivir zase na druhou stranu neochrání data před třeba náhodným smazáním nebo před tím, když odejde, nevím, třeba pevný disk. Z druhého konce, kdybychom se na to podívali, kdybychom chtěli chránit ta data, tak použijeme zálohování. Tady píšeme tradiční zálohovací řešení. A to určitě ochrání data, pokud máme štěstí, protože ne vždycky se to podaří. Známe případy,
Konec konců můžu to zmínit, třeba ta Benešovská nemocnice, pokud si pamatujete ten rozsáhlý kybernetický útok na ní, tak co myslíte, měli zálohy v okamžiku, kdy řešili ten problém, kdy tam po tom útoku bylo všechno zakryptováno, měli zálohy, ale nemohli je použít. Jo? Problém byl v tom, že vlastně ten škodlivý kód už tam byl tak dlouho, že byl vlastně usídlený v těch zálohách a vlastně i kdyby oni obnovili, tak vlastně ten útok bude pokračovat znova. Jinými slovy, oni kdyby obnovili ty systémy zpět, tak ti útočníci nemají problém zase převzít tu kontrolu a zase zašifrovat ta data. Takže zálohy, pokud je máme dobře uložené, dobře skladované, pokud je nemáme, řekněme, už prolezlé nějakým malwarem, tak určitě můžu ochránit data. K tomu my se ještě vrátíme. Ale zase záloha jako taková mi neubrání ten počítač před právě tím útokem a pořád je to nepříjemnost, že jo, obnovovat data, obnovovat systém, nikdo tohle to nechce zažít. Takže logicky se nabízí takové jednoduché řešení, dát to dohromady, spojit to. Ale samozřejmě, pokud máte zálohování a máte antivir, tak je to zpravidla od dvou nějakých různých vendorů, od dvou nějakých výrobců, takže to není žádným způsobem propojeno, není to integrováno, může si to navzájem, nechci říct, že překážet, ale máte nainstalované dva agenty, každý musí běžet, to znamená konzumuje nějaké prostředky, zabírá nějaký prostor v rámce. A samozřejmě není nic horšího, než když se pustí zálohování třeba v okamžiku, kdy probíhá nějaký ten hluboký antivirový sken nebo test, chcete-li. Takže vlastně zdá se, že to nemá úplně řešení, nebo respektive, když se podíváme na další slide, tak tady teďka na obrazovce vidíme vlastně paletu vlastně těch nejvýznamnějších a nejprostulejších výrobců jednak antivirových řešení, taky zálohovacích řešení, případně nějakých shareovacích služeb. A všechny ty, které tady vidíte, tak vlastně nikdo z nich nemá jedno komplexní ucelené řešení, které by právě tohleto řešilo. To znamená, vlastně, které by ochránilo ten náš digitální svět kompletně. Znamená, chránilo to jak před tou ztrátou dat, tak před těmi dejme tomu, kybernetickými útoky nebo malwareovými hrozbami. Nikdo z nich tohleto prostě nemá. Takže zamysleli se pánové v Acronisu a v nové verzi Acronis True Image 2021 byla přidána jako jedna z funkcionalit kompletní antimalware, obsahující taky antivir. Takže my jsme vždycky byli zvyklí, že jsme říkali, že Acronis True Image je vlastně nejlepší a nejprodávanější zálohovací řešení v češtině, a teď už to není pravda. Teď pokud bychom chtěli být přesní, tak bychom museli říct, že je to nejlepší a nejprodávanější zálohovací řešení v češtině, které navíc jako bonus obsahuje kompletní antimalwareovou ochranu, včetně antiviru. Není to úplně novum. Pokud sledujete Acronis, tak možná víte, že v tom podnikovém řešení, v těch, řekněme, službách, v tom našem řešení Acronis Cyber Cloud, které je určeno primárně pro partnery z řad MSP partnerů, tak vlastně tam Acronis Cyber Protect je řešení, které je relativně nové, jenom pár měsíců, které vlastně už to spojilo. Tam už jsme to našli, je to vlastně zálohování, možnost napojení na disaster recovery, kompletní antivir, anti-ransomware, vzdálený nějaký dohled, a patch management a tak dále. Takže tohleto už Acronis vlastně nějakou dobu má, je to prověřeno. Teď došlo k tomu, že s tou novou verzí True Image, tak jak to vždycky na konci léta bývá, je to na konci srpna to uvedení, tak vlastně do tuhletu funkcionalitu toho antiviru, kompletního antimalwareu integroval do True Image. Tak, to, na co jsme u True Image zvyklí, to znamená jednoduchost, efektivita a bezpečnost, tohleto, to už říkám asi 10 let a pořád to platí, to je prostě motto Acronis True Image. Kdybychom se podívali, kam ten True Image patří, kde je jeho typický nebo ideální zákazník, tak jsou to takoví ti domácí uživatelé, prostě pro zálohování těch domácích počítačů, ale nejen toho, možná ne každý ví, že Acronis True Image vám umožňuje zálohovat jak počítače na bázi Windows, tak i počítače typu Mac. A kromě toho můžete zálohovat vlastně data z veškerých chytrých zařízení, která na sobě mají iOS nebo Android operační systém. To znamená, když máte licenci True Image,
tak můžete zálohovat taky vaše mobilní zařízení, případně tablety. Jo, a tady je to bez nějaké limitace. My licencujeme počet těch počítačů, to znamená počet PCček nebo Maců, nebo řekněme notebooku, a můžete si vybrat mezi licencí pro 1, 3 nebo 5 počítačů, ale tady, co se týče těch mobilních zařízení, je jich neomezený počet. Pokud máte edici standard bez cloudu, tak můžete ta mobilní zařízení zálohovat na počítač nebo na nás. Pokud máte cloudovou variantu, tak kromě toho můžete ty zálohy těch mobilních zařízení ukládat do cloudu. Takže domácí uživatelé určitě, já třeba osobně používám trojimič na, mám 2 mobilní telefony, a mám tablet, mám počítač domácí, mám notebook, všude tam vlastně zálohuju pomocí Acronis trojimič. Potom jsou to samozřejmě takový ti, jak říká Acronis prosumers, neboli řekněme takový ten one-man show, živnostníci, nebo takový ten small business, takové ty malinkaté firmičky do těch 5 uživatelů, jo, do těch 5 lidí. Dále, pokud je těch uživatelů více, tam už bych ten trojimič moc neviděl. A z jednoho důvodu, jednak on nemá nějakou příliš propracovanou centrální správu. V těch podnikových řešeních to je úplně jiný svět, prostě tam ten správce dokáže prostě na dálku zálohovat, na dálku obnovit tomu uživateli třeba a hromadu jiných věcí. Takže tam, pokud je těch strojů více než 5, tak bych doporučil podívat se spíše po řešení Acronis Cyber Backup, nebo pokud jste našimi partneři, tak už potom Acronis Cyber Cloud, což je vlastně řešení pro poskytovatele služeb a s modelem pay per use. No a ještě jedno omezení tam je, těch 5 uživatelů je tam proto, že vlastně pokud byste přidali další licenci nad tu 5. u těch cloudových edicí, to znamená TrueImage Advanced nebo TrueImage Premium, tak se vám to nepodaří dát do jednoho účtu, jo, bude tam konflikt. Takže nad 5 uživatelů pozor, dá se to i s těmi Advanced a Premium, ale museli by se to řešit 2 Acronis účty. Tak, pojďme na ten produkt, nebo ještě k němu. Já to budu tady rozebírat teďka trošku podrobněji, ještě nejdříve trošku se pochlubit. Acronis TrueImage pozbíral hromadu testů a ocenění, některá z nich můžete vidět tady. A jednak, co se týče rychlosti zálohování a obnovy, tak je absolutně bez konkurence. Tady vidíte, že, jak tady píšeme, až 10x rychlejší obnova, než vlastně ten poslední konkurent, který prohrál v tom testu, to je z NeoGuardu. Ale když se podíváte na toho druhého konkurenta, ten, co je v pořadí druhý, tak pořád vidíte, že je to 2 až 2,5x pomalejší. Potom velké téma jsou ransomwareové útoky. O tomhle tom my se velmi rádi bavíme, děláme i webináře na tohleto téma, na naší roadshow to řešíme taky. Tak jenom za poslední rok Acronis zastavil více než 500 000 ransomwareových útoků. Jo. Takže Acronis zachránil škody v hodnotě asi desítek nebo možná stovek milionů eur. Jo. Díky tomu, že bylo zabráněno 500 000 ransomwareových útoků. To je díky technologii Acronis Active Protection, která je vestavěná dneska ve všech našich zálohovacích řešeních. Od těch podnikových přes ten TrueImage. A dále se podíváme tady na tento testík. Velmi si vážíme toho, že Acronis vyhrál VB100, nebo získal Acronis VB100 certification, kde vlastně se Acronis prokázal tím, že zachytil 100% malwareu a přitom měl 0% falešně pozitivních záchytů. Takže to je samozřejmě obrovský úspěch, na který jsme hrdí, patřičně jsme to všude sdíleli, tuhletu informaci. A co se týče své konkurence, tak taky TrueImage se musí pochlubit tím, že má absolutně nejlepší self-defense protection, jo? Neboli česky bych řekl ochranu sama sebe. Už jsme tady zmínili nějaké třeba ransomwareové útoky nebo kybernetické útoky. Jak to fungovalo dříve? Dříve to fungovalo tak, že po nějakém úspěšném napadení toho počítače, po té, co se tam spustil ten škodlivý kód, tak vlastně, co se týče ransomwareového útoku, prakticky i hned se začalo kryptovat. Začalo se kryptovat, data se zašifrovaly tím neznámým algoritmem a vlastně ti útočníci potom chtěli, abyste zaplatili výkupné. Když jste zaplatili, tak slibovali, že vám pošlou dešifrovací klíč a vy se k těm datům dostanete. Dneska je to trošičku složitější, protože ono se to všechno posunulo a hlavně třeba, ale musím říct upřímně, v té podnikové sféře. Jo? Ti útočníci se zaměřují na organizace, které mají peníze nebo po kterých můžou chtít peníze. Když zaútočí na domácího uživatele, zjistí to, tak
tohle to dělají spíše takové ty automaty, které si řeknou o nějakých $500, řekněme. A v těch podnikových sítích tam je to úplně jiné, tam je ten útok sofistikovaný, pokud to stojí za to, tak tam na tom pracuje několik lidí prostě a dělá se to, rozkládá se to v čase, tak aby zase ten škodlivý kód se zapsal do těch záloh a tak dále. Je to celkem jako složitá věc, ale chci říct to, že je velmi důležité, aby ten zálohovací software byl ochráněný. Pokud máte zálohovací řešení, já nevím, od kohokoliv jiného, a vlastně to je velmi zranitelné, tak ty zálohy vám jsou vlastně potom nakonec k ničemu, jo? Pokud prostě přijdu o zálohu, stane se, jsou dneska kryptoviry, které se snaží nejdříve vypínat zálohovací řešení, pomazat zálohy a až potom samozřejmě šifrovat, jo? Případně schazují různé ochrany, snaží se napadnout ten systém jako takový. Jo? Takže tohleto je velmi důležité, aby se ten software jako takový uměl chránit. Jo? A tady, pokud máte Acronis True Image nebo i naše podniková zálohovací řešení, tak máte několik jistot. Za prvé, že když nějaký proces se bude snažit sahat na zálohu, přepsat zálohu, smazat zálohu nebo prostě ji zašifrovat, tak ten Acronis True Image mu to nedovolí. Jednoduše ho zablokuje, protože je tam dřív, dá ten proces do karantény a neumožní mu to. Takže pokud vám na tu zálohu nesahá jiný stroj, jak bych tak řekl, jo? Třeba kde Acronis není, tak máte jistotu nebo nějaká relativně velmi vysoká šance, že o tu zálohu nepřijdete. Jo? To je samozřejmě velmi důležité, alfa omega. Kromě toho je dobré, pokud využíváte, jste ochotní mít to cloudové řešení, kde se platí ročně, tak dávat ty zálohy do cloudu, tam jsou samozřejmě ochráněny 100%. Ale pokud mám Acronis True Image, tak bych neměl přijít o zálohy. Pokud nějaký proces se mi snaží vypínat Acronis, tak ho Acronis zastaví. Pokud nějaký proces se mi snaží začne kryptovat, tak ho Acronis zastaví. Pokud mi nějaký proces začne těžit kryptoměnu, přepisovat MBRku nebo hromadu dalších věcí, tak ho Acronis zastaví. A teď se podívejte tady na tu konkurenci, na ten zbytek. Opět úplně tristní jako výsledek tady toho prostě. Acronis, dá se říct, je tady asi tak jediný, který se nad tím nějak komplexně zamýšlí a nenechá prostě ten True Image padnout. Tak, já tady některé ty slajdy budu malinko proskakovat, protože to tam máme třeba i potom podrobněji. Takže dneska True Image, zopakuju, je zálohování a obnova, antimalware a velmi jednoduchá zpráva. Tak, tohle to si řekneme za chviličku. Tak, než přejdu úplně k těm novinkám, tak tady máme takovou tabulku licencování, považuji za důležité ji tady zmínit. Nedívejte se prosím vás na ty ceny, tahle ta prezentace je vlastně ke globálnímu uvedení Acronis True Image na trh, takže tady máme ceny v dolarech, navíc to vůbec není pravda, je to trošku jinak s těma cenama, takže ty ceny tady neřešte. Pokud se chcete podívat na ceny, tak určitě na acronis.cz v menu produkty pro domácnosti a kanceláře Acronis True Image a tam vidíte ceny. Tak a pokud si pamatujete dřívější edice, tak my jsme měli edici Standard, Advanced a Premium. Letos novinka přibyla edice Essential. Velmi stručně. Edice Standard, když to vemu odleva, je trvalá licence. Koupíte si ji jednou a máte ji na pořád, nikdo vám ji nesebere. A samozřejmě každý rok nám vychází nová verze. Pokud byste ji chtěli, tu novou verzi, tak si musíte koupit upgrade, ale nikdo vás nutit nebude. Já osobně doporučuji ten upgrade kupovat tehdy, když měníte zařízení, když měníte počítač. Jo? Než každý rok kupovat Acronis True Image formu upgradeu, samozřejmě jsou tam pořád nějaká vylepšení a tak dále, jde to kupředu, ale zase to asi není úplně nějaká revoluce. Ten True Image je na trhu od roku 2003 a každý rok vychází nová verze. Jo. Takže ten software už je tak prostě, a tady to i vidíte v tom srovnání s tou konkurencí, už je prostě tak dobrý, že tam nemůže být žádná revoluce. Až na to, že letos nám tam přibyl ten antivir, ale ten není v té edici Standard. Takže edice Standard koupíte jednou a máte. A neobsahuje cloudový prostor pro ukládání záloh a neobsahuje antimalwareovou ochranu. Jo? To znamená, je to jenom backup a je tam ale i anti-ransomware, jo? Ten Acronis Active Protection a ten self-defense. To znamená ochrana sama sebe, ochrana proti ransomwareu, ale
ale zbytek toho antimalwareového řešení tam není. To znamená, není tam antivir, není tam možnost skenovat a tak dále. Edice Essentials, tak ta taky nemá cloudový prostor, neobsahuje ten antimalware, ale má vlastně v sobě antiransomware a ochranu sama sebe. No a je to formou vlastně subskripce, neboli ročního předplatného. To znamená, abyste mohli fungovat s edicí Essentials, musíte každý rok si ji kupovat znova. Ta cena je pořád stejná. Jo, není to formou upgradeu, je to prostě předplatné, které je pořád stejné. Výhodu to má tady jednu, a to je tu, že máte pořád tu novou verzi, jo, pořád aktuální, prostě dokud kupujete, tak samozřejmě máte nárok na free upgrade. Dostáváme se k těm edicím, které už sobě obsahují i ten antimalware. To znamená, máme tady edici Advanced, ta vlastně už obsahuje kompletní antimalware, je to teda taky na bázi ročního předplatného a obsahuje cloudový prostor. Acronis má 500 giga, my tady u nás na webu máme 250 giga, možná rozšíříme o tu 500 gigovou variantu, uvidíme podle toho, jaký bude zájem. Ono se to všechno chystalo trošku před tím uvedením, v den uvedení už to muselo být, takže tady to bylo malinko složité. A edice Premium, tak ta je samozřejmě, to je ten top, opět je to roční předplatné, obsahuje 1 terabyte prostoru v cloudu pro zálohy, ať už zálohy počítačů, tak i mobilních zařízení a vlastně obsahuje kompletní antimalwareovou ochranu. Navíc je tady možnost využívat takzvaný Assign a Notary, což je možnost elektronicky podepisovat dokumenty, případně ověřovat dokumenty vůči blockchainu. Takže to je ta ideál, to je ta prémiová edice, ta nejlepší. Znovu říkám, nedívejte se na ty ceny, mrkněte potom na ceny na Acronis.cz. Musím říct jednu takovou perličku. Na Acronis.cz máme teďka ty ceny o dost lepší, než jsou na Acronis.com, když si to přepočítáte. Takže určitě doporučuji s tím nákupem podívat se spíše tam. I kdyby vás ta aplikace tahala na com, tak se mrkněte spíše na to CZ. Spojuje se s tím a je to možná dočasná věc, protože tady byla nějaká chyba v komunikaci, co se týče těch cen. Takže je docela možné, že ta cena bude zarovnána na úroveň Acronis.com. Jo, asi to tak dopadne, takže ti, kdo si koupí ten software teďka po tu dobu, kdy ta cena není zvýšená, tak samozřejmě na tomhle tom vydělají. Ještě jedna věc, pokud kupujete na českém webu Acronis.cz, tak máte nárok na support v češtině. Pokud kupujete na komu, tak byste se měli obracet na support na Acronis.com. Posíláte tam maily a je to trošku na deal a je to samozřejmě v angličtině. Tak, ještě zpátky k těm srovnáním. Tady teda jsme si řekli, že my potřebujeme, abychom ochránili ten digitální život vlastně zálohování, antimalware a ideálně integraci těch dvou řešení, aby to prostě bylo od jednoho výrobce, který to dá prostě dokupy a nebude si to navzájem překážet. Tady můžete vidět, že vlastně zase opět ta blízká konkurence se tomu ani nepřibližuje a když už, tak je to formou třeba bundlu, jo, tady jak je to iDrive plus McAfee, tak je to formou bundlu, jo, není to integrované, chybí to tomu. No a ty ceny, pochopitelně, když už to dáte dohromady, tak je to zase někde jinde, takže Acronis True Image vidíte za skvělou cenu, perfektní vlastnosti. Tak, ještě s tím antimalwarem u té edice Standard a Essentials, tam ten antimalware není, jo, ale je to tak, že vlastně po dobu prvních 3 měsíců od zakoupení vám to poběží. Jo, je to takové prostě promo, snaží se vás to prostě zvyklat na to, podívejte se, jak je ten antimalware skvělý, takže vám to 3 měsíce poběží, pak máte možnost buď to si přejít na tu edici Advanced nebo Premium, to znamená dokoupit, anebo prostě zůstat u toho standardu a ten antimalware se tam vypne. Tak, konečně k těm funkcionalitám jako takovým. Takže z čeho se nám skládá ten antimalware? Skládá se vlastně ze dvou věcí. Jednak je to ta vylepšená aktivní ochrana, kterou už v Acronisu nějaký čas máme. A druhá je to skutečný antivirus, kterým se dá prostě skenovat. Jednak je tam ochrana v reálném čase, ale je tam možnost i plánovat vlastně skenování. Tak, kdybyste se mě ptali, co ten antivirus nebo co ten antimalware v tom True Image umí, připomínám, že jenom v edicích Advanced a Premium, ano, v těch předplatných, tak možná bych to vzal opačně, možná bych řekl, co neumí. Chybí tam VPNka,
Chybí tam antispamové řešení a chybí tam firewall. Jo? Tam do toho zatím Acronis nešel. Takže tyhle ty tři věci tam chybí. Zbytek, veškerý zbytek tam je. To znamená, že tady máme vlastně nějaké analyzování na základě signatur neboli známých vlastně virových databází. A PE analyzer, který vlastně prověřuje spustitelné soubory, jestli nejsou řekněme, škodlivé. No a pak je tady vlastně engine pro behaviorální heuristiku neboli nějaké inteligentní, řekněme, uvažování nad tím, co ty procesy a služby dělají. Tak, co se týče toho antiviru, tak samozřejmě dá se tady, tak jak to znáte asi z jiných antivirů, vybrat vlastně plný test anebo rychlý test, který vlastně zkontroluje právě ty spustitelné soubory. Dá se to pouštět samozřejmě ručně nebo v nějakém podle nějakého naplánování. Pokud vás to zrovna obtěžuje v okamžiku, kdy máte, potřebujete nějaký výkon, potřebujete se soustředit na práci a tak dále, tak můžete tu ochranu na chvíli vlastně pauznout, na chvíli zastavit a to na 30 minut, na hodinu, nebo třeba do restartu, nebo na pořád. Tak, máme tady CPU load balancing neboli nějaké inteligentní vytěžování nebo práci s vytěžováním procesoru. Znamená, nemělo by to být tak, že když se spustí ten scan, tak už prostě neuděláte nic jiného, že vám to ten počítač maximálně vytíží. No, když je ta ochrana, když je ta kontrola zapnutá, tak by se to nemělo dostat nad 60% vytížení procesoru a když je vypnutá, tak nad 90% vytížení procesoru. Máme tady samozřejmě karanténu, které uvidíte ten podezřelý, řekněme, soubory, které prostě jsou asi škodlivé. Tu karanténu můžete prohlížet. Můžete si tam nastavit, co se tam bude dělat. Třeba ta Acronis Active Protection, jestli vás jenom upozorní, dá to do karantény, nebo to rovnou smaže. Pokud se začalo kryptovat, tak Acronis to většinou zastaví. A můžete si nastavit, že ty soubory těch pár, které už se stihly zakryptovat, ono to vždycky chvilku trvá, než ta analýza vyhodnotí, že je to škodlivé, takže pár souborů se zašifruje, tak ty mohou být automaticky obnoveny. Tak, co se týče updateů, to se týče především těch signatur, tak tady určitě doporučujeme nechat, a implicitně to tak je nastaveno, automatické stahování updateů. Můžete dát ručně, ale samozřejmě automatické určitě doporučujeme jako výchozí. A co tady je dalšího nového? Doba koronavirová nás odsunula trošku na home office, kde to nás způsobilo několik potíží. Jednak hromada lidí doma nemělo žádný počítač, pokud si nemohli odnést desktop z práce, neměli třeba notebook, takže se vyprodali notebooky. A druhá věc je, že lidi pracovali potom třeba ze svých zařízení, které nejsou tak dobře zabezpečené, jako ty firemní většinou, a přitom přistupují třeba do firemní sítě, ať už prostřednictvím VPNky nebo čehokoliv jiného. A třetí věc je, že jsme začali používat tyhle videokonferenční hovory. A my na Acronisu to známe už delší čas, tyhle ty videokonferenční hovory, konec konců na jednom teďka právě jsme, tak vlastně tohle to používáme už x let, samozřejmě, ale pro spoustu lidí je to novinka a začali pracovat se Zoomem, Webexem od Cisco a Microsoft Teams, který měl úplně raketový úspěch v době koronavirové. No a samozřejmě tyhle ty aplikace byly malinko zranitelné a tady je takové vylepšení v tom True Image, že vlastně chrání ty aplikace před vlastně injektáží škodlivého kódu dovnitř a ještě nějakými dalšími věcmi. A vidíte to tady, že když je chráněno Acronisem, tak vlastně je tam takový ten zelený, já nevím, zelený fajfka v kolečku nebo ten znak toho štítu. A když se podíváte, teď si nejsem jistý, jestli vy to můžete vidět taky, a předpokládám, že ano, ale tady to máme taktéž v tom Zoomu. Jo? To znamená Zoom, Cisco Webex a Microsoft Teams jsou chráněny True Imagem. Samozřejmě integrace s Windows Security Center. A víte, že pokud nemáte antivir, nemáte zálohovací řešení, tak vás Windows sám upozorňuje, že by bylo vhodné to nějak vyřešit. Samozřejmě v okamžiku, kdy tam máte ten True Image s tím antimalverem, to znamená edici Advanced nebo Premium, tak tohleto upozornění zmizí. Webová filtrace neboli filtrování webu nebo škodlivých webů, integrovaná věc teďka v True Image, je to zase v těch Advanced a Premium edicích jenom. Všechno to, co ukazuju teďka, je tam.
pouze v těch edicích Advanced a Premium. No a vy si tam nastavíte, že vlastně vám to bude filtrovat ty weby. Potom, pokud jdete na web, který je nebo může být škodlivý, vlastně, tak by vás to mělo upozornit. Můžete si nastavit, jestli vás to jenom upozorní a vy to můžete dále ignorovat. Tady je to vlastně to tlačítko druhý, který není označený. A nebo to můžete natvrdo zastavit a tím pádem se tam vlastně nedostanete. A je to velmi důležité, protože existuje takový mýtus, který slýchávám občas, že ti uživatelé, když si zavírují počítač, tak si to způsobili sami nějakou svoji neopatrností. Jako to určitě platí, to bych nechtěl rozporovat. Jo? Pokud prostě se chovám, řekněme, nezodpovědně, tak si koleduju malinko, ale jde o to, že stačí, abych měl, jo, je takový mýtus, že ti uživatelé si to odklikají sami. Chcete nainstalovat virus? Ano, chci, jo, a tím to způsobí. To může být určitě, ale na druhou stranu, pokud mám třeba neaktualizovaný operační systém, zase je to asi moje vina, že mám neaktualizovaný operační systém, ale pokud to tak je a pokud mám starší browser, třeba internetový prohlížeč v počítači, který není aktualizovaný, tak on samozřejmě obsahuje nějaké zranitelnosti. Jo? Když mám v počítači Google Chrome verzi 10, tak prostě naprosto všichni vědí, jaké obsahovala zranitelnosti, jaké chyby a jak by se to dalo zneužít. To znamená, je hromada webů, které prostě nevymýšlí nějaké nové zranitelnosti, jak vás prostě napálit, jak tam ten vir dostat. Ale oni jenom udělají ten web takový, aby prostě to zautočilo na ten browser zcela automaticky, nemusíte klikat vůbec nic. Za předpokladu, že máte třeba Google Chrome 10 a starší, jo, příklad, nebo jakýkoliv jiný. Jo, tak tehdy prostě nemusíte dělat nic, jenom přijdete na ten web a je napadeno, je hotovo prostě. Jo, protože tam je zranitelnost, ty stránky tam vlastně na tohleto zaútočí a provedou tohleto. Jo? A je hotovo, je prostě nakaženo. Takže určitě aktualizujte operační systémy, určitě pečujte, určitě aktualizujte aplikace. Většina útoků není vedena na, řekněme, nové zranitelnosti, o kterých nikdo neví. To je strašně pracné, jako něco vymýšlet, zjišťovat a takhle. Jsou to staré zranitelnosti, které se znají, o kterých všichni vědí prostě, jenom se čeká, až přijde někdo, kdo má neaktualizovaný systém a prohlížeč a prostě tenhle ten člověk bude napadený. Jo. A samozřejmě, jak už jsem říkal, zmiňoval jednou vylepšený ten behaviorální engine. Tak, kromě těch antimalvérů, tady máme samozřejmě další novinky. Jednak se trošku změnil vlastně ten webový správce, pokud chcete ten True Image spravovat vlastně z webu, tak došlo tady k takovému redesignu, takovému, řekněme, řekl bych, že takové více logické. Nový formát backup archivu, kdo pamatuje, tak ví, že byl nejdříve typ, pak typ X a teď vlastně to, co vzniká, Acronis nazývá archiv 3. A image se dá přimontovat, dá se konvertovat jako VHDčko, to znamená, můžete si ho spustit v Hypervíčku, můžete samozřejmě zálohu obnovit na jiný stroj, dokonce i na hardwareově odlišný stroj, to není zase žádné novum. Tak, možnost přerušit replikaci záloh do cloudu, pokud máte cloudovou edici a vlastně dáte si tam vlastně to, že ta záloha se nejdříve vytvoří lokálně, pak se zreplikuje do cloudu, tak vlastně tohle to se dá přerušit. Ono to tam vždycky tak nějak bylo, ale nefungovalo to, řekněme, úplně dobře. Teďka je to opravdu tak, že když se ten proces přeruší, tak plynule naváže a ten soubor nenarůstá, nebobtná, řekněme. Rychlá validace záloh. Finta je v tom, že vlastně pokud máte dlouhý řetězec záloh, tak dříve bylo nutné ověřovat celý ten řetězec, což bylo zbytečné, když já jsem ten řetězec ověřil včera, jo, a jenom je tam dneska přibyl přírůstek, tak prostě ta rychlá validace znamená, že se ověří jenom to, co přibylo nově, ten přírůstek nebo rozdíl, který je tam čerstvý. No a pro mekaře je tady podpora dark modu, takže i na Macy Acronis, nebo na Apple Acronis samozřejmě myslí. Pak tady máme nějaké drobnosti, ale už mi tady skočilo questions, ale já bych ty dotazy pořád ještě nechal nakonec, jestli dovolíte, pokud se nebudete zlobit. Já tady totiž mám připravenou pro nás ukázku, ještě okamžik. Tak, dotazy nám tady přibývají, jenom se podívám, díky moc.
A jak říkám, odpovím, když se nebudete zlobit na konci, protože některé ty dotazy tady třeba budou řešeny v té ukázce. Takže bych to odpověděl až po té ukázce. Když tak pište dotazy určitě a pokud nestihnete, budete muset odejít, tak určitě vám pošleme záznam toho webináře, takže si to pak můžete pustit. Tak já když si pustím Acronistru Image ve verzi 2021, tak to vypadá takto, to je ta hlavní obrazovka. Vlevo mám nějaké menu, zálohovat, ochrana, archivovat, synchronizace, nástroje, účet a nastavení. Když jsem v těch zálohách, na těch se mi to otevře vlastně, pokud mám ten počítač, ten True Image nainstalovaný nově, tak samozřejmě tam zatím nic nemám. My už tady nějaké zálohy jsme si vytvořili, takže tady vlastně můžeme vidět. A my jsme si tady vytvořili jednu zálohu, kterou jsme vlastně uložili na druhý disk stejného počítače. Jen pro upřesnění, tyhle ty počítače jsou v našem test labu, jsou to virtuální stroje, které nám běží na VMware vSphere, ale je tam druhý virtuální disk, do kterého jsme tady uložili tu zálohu. Že můžeme se tady mrknout na nějakou aktivitu, můžeme se tady podívat na obnovu. Ono to chvilku trvá, než to ten soubor najde, než si ho načte. A protože to byla záloha vlastně celého disku, kterýž to byl systémový, tak já si tady vlastně můžu vybrat několik věcí, které s tou zálohou můžu dělat, co můžu obnovovat. Jestli budu obnovovat celý ten disk, nebo vlastně partitiony toho disku, anebo jestli budu obnovovat soubory. Takže disky bych mohl povybírat, disk tam byl vlastně jeden. Diskové oddíly. No a samozřejmě, pokud bych si jenom přemáznul nějaká data, tak můžu obnovovat data jako taková. Tady máme nějakou složku s instalačkama a můžu obnovit. Tak, já nevím, jak je to velký, myslím si, že tam byly instalačky TrueImage, takže to je velké dost, takže obnovovat to teď určitě nebudu. Tak. Chceme zahodit změny. Tak, obnovovat nebudeme. Další zálohu tady máme v cloudu Acronisu, takže velmi jednoduché. Já vždycky vlastně, když budu tvořit novou zálohu, tak dám, je to tady trošku poschovávané. Pojmenuju si tu zálohu nějak, nebo tu úlohu zálohování nějakým způsobem. Vybírám, co budu zálohovat. Že? Jestli chci zálohovat celý počítač, nebo disky, nebo souborově, můžu tady v té premium edici ověřit soubory vůči tomu blockchainu a můžu nastavit úlohu zálohování pro mobilní zařízení, ale to bych doporučoval spíše z těch mobilů rovnou stáhnout tu aplikaci do toho mobilu a radši na tom mobilu to nastavit než tady. A můžu zálohovat Office 365, pokud ji využívám. A samozřejmě ale to vyžaduje tu edici Advanced nebo Premium. Takže já, kdybych dal celý ten počítač, opět můžu vybrat cíl. Může to být ten cloud storage, pokud si ho platím externí disk, procházet. A pokud procházet, tak samozřejmě jsou to místní umístění nebo samozřejmě síť. My tady nemáme úplně propojeno do domény, takže tady tu síť neuvidíme. A chce to po mně samozřejmě přihlášení. Takže to je, co se týče toho cíle. Pak je tady samozřejmě hromada možností toho nastavení. Pokud znáte TrueImage velmi dobře, tak tady nejsou úplně nějaké bůhvíjaké novinky, takže to jsou důvěrně známé záležitosti. To zálohování si tady můžu nastavit, jestli denně, týdně, měsíčně. A zajímavé je určitě při události, třeba při odhlášení uživatele, při vypnutí. No, možná, když si dáte při vypnutí, tak se vám udělá rychlý přírůstek pokaždé, když počítač vypínáte. Není to špatná volba, řekl bych. Upozornění, můžete si nechat posílat e-maily, tady jsou výjimky, co všechno se nezálohuje, protože to jsou vlastně takové ty zbytečné hibernační swapovací soubory, tempy různé, můžete si tady cokoliv dalšího přidat, že třeba nebudete chtít, aby se zálohovaly třeba, já nevím, soubory s koncovkou AVI například.
a tak dále. Tak. Teď se přepnu na to pokročilé. Malinko se nám to tady kouše, jak říkám, běží nám to na virtuálu, na VMwareu a není to jediná věc, která tam běží, tak tam není teďka asi toho výkonu úplně tolik. Tady si můžeme nechat vlastně určit, jak dlouho tam ty zálohy mají být, kolik má být verzí a tak dále. Určitě doporučuji chránit zálohy heslem. Pokud tak učiníte, tak se šifruje pomocí 256-bitového šifrování. Je to z toho důvodu, že pokud by vám tu zálohu někdo odcizil nebo odchytil nějak po cestě, i když ta komunikace taky je šifrovaná do cloudu, tak aby vlastně se k tomu nedostal. Můžu si tady vybrat to datové centrum po zemích Německo, Francie, Japonsko, Singapur, Austrálie. A můžu si tady určit, jak se budou zpracovávat chyby. Ještě bych možná... Ještě malinko to upravím. Ještě bych zkusil tady vybrat jenom disky a dát to na, řekněme, druhý lokální disk tohoto toho počítače. A jestli se nepletu, tak by nám tady mělo těch možností přibýt. Ano, tady, co se týče schémat zálohování, to tady vlastně předtím nebylo. Proč? Protože pokud se používá zálohování do cloudu, tak jediné možné schéma, akorát z vás nenechá nic vybrat, jiného, ani se to tam nenabízí, je stále přírůstková metoda. Jo, to znamená, pošle se v první full image, nebo první full backup, full záloha a potom už se dělají jenom přírůstky, které se včlenují vlastně do toho souboru a tam se to odmazává podle těch pravidel, která jsme si nastavovali. Tady vlastně pokud ukládám ale zálohy lokálně, ať už na lokální disky, síťové disky a tak dále, a na NASku, tak si můžu ty schémata vybrat a různě si je tady uspůsobit. Takže rozdílové, přírůstkové, vlastní schémata, jak je libo. Tak, tady bych opustil asi tu sekci toho zálohování. Když tak, pokud byste něco chtěli ještě vidět, tak určitě pište do toho chatu. Úlohu nebudeme ukládat, není potřeba a jdeme do té sekce ochrany. Tak, ta ochrana tady vlastně připomínám, už po několikáté bude fungovat vlastně jen tehdy, pokud máme tu edici Advanced nebo Premium, kteráž to je ročním předplatným a bez toho nám bude fungovat akurát ta Active Protection. A my se tady vlevo můžeme podívat na nějaké problémy, které už ta ochrana zjistila. Vyjedu si tady nějaký seznam, který mi tady skočil, takže nemáme tady vůbec nic. Takže já to zase zavřu. Stejně tak se můžu podívat na karanténu. Opět omlouvám se, chvíličku to trvá, je to na tom VMwareu, tam probíhají nějaké další akce, takže tady to máme takové pomalejší malinko. V karanténě nemáme zatím nic a můžu se tady podívat na nějaké souhrny, to je tady, kolik souborů je vlastně chráněno. A můžu se podívat, kdy naposledy proběhla antivirová kontrola, to znamená včera v 15.57. A můžu si tady spustit kompletní anebo rychlou kontrolu. Když se přepnu tady nahoře do aktivit, tak vlastně vidím nějakou historii, co se dělo, kdy se dělo. Kdy se vypínala, zapínala ochrana real-timeová a kdy probíhaly ty testy. Tak, tady vlevo dole bych mohl dát tu pauzu, takže pozastavit na 30 minut, hodinu 4, do restartování nebo vypnout ochranu. No, takže vypadá to velmi jednoduše, pak tady mám vpravo dole nastavení, jo? Kdybyste to nemohli najít, je to vpravo dole, někdy to je takové trošku, lidi hledají, pátrají, stačí se pořádně rozhlídnout, je tam většinou spousta nastavení, která, to tlačítka jsou trošku někdy skrytá malinko. Takže tady máme ochranu proti ransomwareu. Určitě doporučujeme automaticky obnovit ty soubory. Pokud mi něco šifruje, tak Acronis dokáže obnovit automaticky zpátky a zablokovat ten proces. Co tady se má dělat v tom reálném čase, jaká kontrola má probíhat.
co se týče toho filtrování webu třeba, tak jestli blokovat a oznámit, nebo kompletně blokovat, to znamená, že vás to tam nepustí. Pokud třeba počítač sdílíte s rodinou, třeba s dětmi, tak doporučuji to kompletně blokovat, protože děti úplně příliš neuvažují nad tím, jestli ten web je nebo není třeba bezpečný. Jo, když dáte jenom oznámit, tak prostě můžete pokračovat, vás to upozorní a víte, aha, musím si dát pozor. A když blokovat, tak už vás to prostě nepustí, je to natvrdo nastaveno. Tak, co se týče tady té antivirové kontroly, tak tady samozřejmě můžeme vybírat, co se bude dít, to znamená určitě doporučujeme dávat ty věci do karantény, můžete si vlastně přednastavit testy, určitě to dejte na nějaký jiný čas, než když probíhá zálohování, ať se to zbytečně nepotká. Zase opět denně, týdně, měsíčně, vybíráte časy a tak dále. Co všechno se má kontrolovat, tak jak to asi znáte i z jiných antivirů. No a v pokročilých možnostech potom vlastně tady můžete spravovat ať už tu karanténu, nebo vlastně s problémy, které byly objeveny. Tady bohužel máme to tu nainstalováno chvilku a nějak jsme si úplně nehráli s tím, abychom to tady zavirovali, takže tady to máme prázdný, ty možnosti tam zatím žádné nemáme. No a tady je potom ta možnost dole nastavit to automatické stahování a těch updateů. Tak, co se týče té ochrany, dále tady máme sekci archivovat, to je taková zajímavá možnost. Točivé disky dneska dosahují obrovských velikostí už, takže tam by problém nebyl, ale problém je v tom, že do počítačů se už dneska montují ty SSDčka, které už nejsou tak drahé a už jsou relativně dost velké, ale pořád ještě, když to srovnáme s točivými disky, tak je to cenově někde jinde. Takže když vybíráte nový počítač, tak přemýšlíte, co trošku, na čem malinko ušetřit, jestli na procesoru, na paměťích nebo na SSDčku. A ty SSDčka je normální, že bývají o velikosti 128, 256 nebo 512 gigabitů, což není úplně dneska moc, stačí pár nějakých filmů nebo něčeho a je plno. Takže tady je taková zajímavá možnost ty data archivovat. Jsou dvě možnosti. Ta archivace vám pomůže ten počítač vyčistit, jo? Zvlášť co se týče třeba těch notebooků, kde většinou jsou už ty SSDčka. Pokud máte nějakou třeba NASku, nebo nějaký externí disk, nebo nějaké prostě úložiště, anebo máte tu cloudovou verzi, tak on vám to prostě ulehčí. Tady se potom můžete, když tak proklikat tím průvodcem, zkrátka se zanalyzují soubory podle nějakého klíče, udělá se nějaká analýza a tady můžete různě řadit. Můžu si tu dát hudbu, obrázky, video mi to našlo, velké soubory například, nebo ručně můžete povybírat. Seřadíte si, určíte a vlastně pokud tady bych teďka kliknul na archivovat, tak se mi to buď nasype vlastně do cloudu, anebo jestli se nepletu, tak by tam měla být i možnost do toho lokálního úložiště. Nechci vám teď, ano, tady je to, vyberte umístění. Jo, takže buď Acronis Cloud Storage, anebo procházet. Jo, a co se stane, když tohle to udělám, když si označím třeba tady ty velké soubory, dám archivovat, tak se to z toho počítače odmaže a přesune se mi to do toho archivu, to znamená do toho mojeho umístění nebo do toho cloudu. Synchronizace, taky zajímavá věc. Pokud chci, abych měl na dvou počítačích stejnou složku třeba, tak si tady tu synchronizaci nastavím. Musí být na obou ten true image a vlastně potom vlastně se mi to synchronizuje. A pokud nemám tu cloudovou edici, tak mám možnost jenom toho peer-to-peer, to znamená mezi dvěma počítači. Pokud mám cloudovou edici, tak to můžu počítač versus cloudové úložiště synchronizovat. Tak, pojďme na nástroje, které tady jsou. Zase tady není úplně nějaká změna, pokud jim to stejné bylo i ve verzi 2020. Máme tady možnost klonovat disky. Jedno upozornění, pokud chcete klonovat disky, tak je potřeba zjistit, jestli to je MBR-kový disk nebo GPT-čkový disk. A dneska už skoro všechny jsou GPT-čka, takže to klonování totiž se dá udělat jenom u těch MBR-kových disků, jo, u těch starších typů. A zjistíte to jednoduše, když si to klonování spustíte a ono vám to neumožní,
No tak máte GPTčka a nepůjde to. Tady vždycky doporučím vybrat tu ruční volbu, vybíráte, odkud se bude klonovat a kam se bude klonovat, no a výsledkem jsou pak dva totožné disky. A co s těmi GPT disky, pokud chcete udělat klon? Chcete mít dva totožné disky. Tak tam je potřeba jít přes zálohu, udělat kompletní image toho zdrojového disku a kompletní restore na ten cílový disk. Jo, takže přes zálohování, je tam prostě krok navíc, je třeba někam uložit tu zálohu jako takovou. Samozřejmě není problém klonovat rozdílně veliké disky. Vy si vyberete, na menší není problém, znám spoustu výrobců zálohovacích řešení, které to neumí, musí se to nějakým způsobem šrinkovat. Na větší disk zase není problém, vyberete si, jaké má být rozložení těch partitionů na tom třeba větším disku. Tak, teď jsme se tady malinko zacyklili, kontrolují se ty disky, tady bych vybral ten cílový a prostě provedl tu akci. Já to určitě tady dělat nebudu, na to tady nemáme prostor. Tak, co bych tady zmínil ještě, je program pro tvorbu záchranných zaváděcích médií. Kdo je zkušený matador v tomhletom, tak to ví, nemusím mu to říkat, ale zrovna včera nebo předevčírem jsem, nebo minulý týden jsem mluvil s někým, kdo obnovoval počítač tím způsobem, že si nainstaloval operační systém, do toho potom nainstaloval True Image a potom tam vybral zálohu a obnovil. Jo. Tak samozřejmě tohle to je možné udělat určitě vždycky. Ale pokud nechcete, aby to obnovování trvalo x hodin navíc, tímhle tím zdlouhavým způsobem, tak obnovujete ze zaváděcího média. Jo? A to znamená, nejdříve si vytvořím záchranné zaváděcí médium, což může být CDčko, DVDčko nebo třeba USBčko. A tím já nastartuju ten počítač v okamžiku, kdy mě nespouští se Windows. Jo? Něco se tam nainstalovaly se aktualizace, operační systém se nespouští. Jo? Zůstane to stát prostě na černé obrazovce. Vemu tohleto zaváděcí médium, spustím z něho Acronis. I když na tom pevném disku není nic, tak z toho zaváděcího média se mi ten Acronis spustí, vyberu zálohu, obnovím a je hotovo. Jsem tam, kde jsem byl v okamžiku, kdy vznikala ta záloha. Jedna rada, tady je Acronis Universal Restore. To je komponenta, která když vlastně ji chcete využít, tak můžete vyměnit ovladače na cílovém stroji. To znamená, díky tomu já můžu obnovit zálohu na stroj, který je hardwarově odlišný. Bez toho se to nepodaří, pokud je tam jiný hardware. Tak, než budete tvořit to záchranné zaváděcí médium, tak si stáhněte tady ten Universal Restore, klikněte na to, dejte ho stáhnout, on se stáhne, nainstaluje, jo, a až potom si dejte vytvořit to záchranné zaváděcí médium, proto, aby už tam ten Universal Restore byl, jo, kdybyste někdy potřebovali prostě migrovat na jiné železo, nejenom na to stejné. No a to tady teďka ukončím, ať se nám to nestahuje zbytečně. A jak se to zaváděcí médium vytváří? Máte dvě možnosti, buď to jednoduché nebo pokročilé. Jednoduchá je taková, že vám to vytvoří zaváděcí médium na bázi Linuxu. Jo, neděste se, Linux je složitá věc, která se ovládá třeba přes příkazový řádek dost často, ale vlastně tady to nepoznáte, protože je to normálně grafický interface, ovládáte to normálně přes klávesnici, myš a tak dále, jenom prostě to jádro je Linuxové. A vy už tady jenom vybíráte, jestli to má být na DVDčko, nebo na USBčko, nebo jestli z toho má být ISO a tak dále. To znamená, asi na 3 kliknutí si vytvořím tohleto zaváděcí médium. Tak, jenže ten svět nemusí být tak jednoduchý. Pokud vám se někdy stane, a možná jste to zažili, nebo jste o tom slyšeli, že vemete to zaváděcí médium a jdete startovat s ním počítač. A teď se stane, že buď ten Acronis tam vůbec nenajede, nebo najede s nějakými chybami, že vlastně dostanete se do toho programu, ale nevidíte třeba disky, nevidíte síť, jo? Nebo něco takového. Tak je to způsobeno tím, že máte tu Linuxovou verzi, tu jednoduchou variantu, která prostě bohužel nemá ovladače pro ten váš konkrétní hardware. Jo? Takže proto prostě tam nedokáže třeba komunikovat s diskem, se sítí, nebo se vůbec nespustí. Jo? A to je dáno tím, že tam prostě nejsou ovladače v tom Linuxu.
Dalo by se tam dát ovladače pro veškerý hardware světa, který existuje, aby to fungovalo opravdu na všem? Dalo by se, ale pak by takové médium zabíralo asi terabajty. No, představte si, že si budete chtít vyrobit záchranné zaváděcí médium a nakonec vám vypíše, že to médium bude mít 20 terabajtů. Jo, aby tam byl opravdu ovladač pro každý hardware, který se v Číně vyrobí. Jako. Takže takhle to nefunguje. Takže tam je nějaká podpora běžně používaného hardwareu. A pokud se potkáte s tím, že vám to nefunguje, to zaváděcí médium tak, jak má, tak to není konec světa. Jo. Je vždycky smutné to číst třeba někde na fóru, že Acronis nefunguje, je to špatný software, nenastartoval jsem. Jo. No tak je třeba se podívat do příručky a zjistit, co je třeba udělat, protože to není ten konec světa. Pokud mi to nefunguje, tak jdu vytvořit to pokročilé zaváděcí médium. A nebo pokud máte čas, tak si ho můžete vytvořit rovnou. Jo? Udělat si tohleto rescue media prostě předem. To znamená pokročilé. A teďka nebudu tady vybírat ten media systému Linux, ale to WinPčko tady. Jo? Tohleto WinPčko. Musím mít nainstalovaný Windows AIK nebo ADK balík, podle toho, jestli běžím na desítkách nebo ještě tuším na sedmičkách. Jo, tady je ta návoda, ten návod, stáhněte AIK balík. Tady by to chtělo, myslím, to ADKčko. A potom můžu pokračovat. A když já si ale vytvořím, já to tu samozřejmě nemám, takže nemůžu pokračovat v tom průvodci. Ale potom si vytvořím tohleto médium. A v čem je rozdíl? Tohleto médium se mi spustí, když budu startovat, taková osekaná verze Windowsu a v té bude zakomponovaný ten true image. Ale výhoda je toho ta, že když to spustím tady na tom počítači, na kterém jsem to vytvořil, tak vlastně mi to 100% bude na tomhle počítači fungovat. Jo? Protože si to nabere ty ovladače přímo tady z tohoto počítače, stáhne si je to, vytvoří toto zaváděcí médium a prostě bude to bezchybně pracovat na tomhle stroji. Pokud já vím, že ještě v obýváku mám druhý počítač a ten je trošku jiný, není to stejný typ, no tak udělám to, že tam ještě předem přidám ovladače pro tenhle ten počítač. Jo? Takže tady třeba si to můžeme ukázat, přidat složku. Jednoduše takhle vemu drivery, které mám uložené v nějaké složce a určím si složku, označím a tak dále. Jo, takže je potřeba samozřejmě ty drivery si připravit, někam si je uložit a dám si to tam. Ale potom mě takové médium bude fungovat jak na tomhletom počítači, na kterém jsem ho vytvořil, tak na tom počítači v obýváku. Jo, a mám vyřešeno jednou provždy. No, takže takhle se pracuje s těmi zaváděcími médii. A pokud pak nechcete, dejme tomu, nepříjemně zjistit, že se to nenastartuje v okamžiku, kdy potřebujete rychle obnovit a pracovat, tak doporučuji jednu věc. Vytvořit si to jednoduché zaváděcí médium, třeba na flešku, a zkusit si to. Zkusit si to nastartovat do toho Acronisu, podívat se, jestli vidím disky, jestli vidím síť, jestli to naběhlo. Pokud ano, tak je to v pořádku, nemusím nic řešit. Pokud tam je nějaký problém, tak si vytvořím to pokročilé zaváděcí médium na tom WinPčku a pak by to fungovat mělo. Jo. A je i dobré si to dopředu osahat, jak to vypadá, nečekat, až ta havárie nastane, ale už si to zkusit třeba i proklikat do toho posledního bodu, pak to zrušit. Ať nejste překvapeni, ať víte, co to chce. Jo, že třeba to bude chtít heslo, pokud máte na masce třeba heslo k tomu přístupu, tak to bude chtít hesla a tak dále. A tak dále, a tak dále. Tak, co bych tady ještě zmínil? Try and decide, to je zajímavá věcička. To, když spustíte, tak všechno, co se na počítači uděje, tak nejde skutečně na disk, ale ty zápisy jdou do bufferu. To znamená, je to takové. A pak se rozhodujete, jestli ty zápisy zachováte nebo je zahodíte. Ty změny. Znamená to takový zkoušeč. Dalo by se tady vyzkoušet třeba nějaké, já nevím, nový software, nové ovladače, trošku bezpečněji surfovat po netu a tak dále. A jinak to už je možná malinko přežité, bylo to super v době před třeba 10 lety. Dneska bych doporučil si na počítač nainstalovat třeba nějaký VirtualBox a rozběhnout si tam virtuální systém, který je absolutně oddělený od toho počítače jako takového. Jo, na nějaké třeba surfování, když si tam dáte Windows do VirtualBoxu, tam si budete
fungovat, tak je to asi možná lepší než ten try and decide přece jenom. Vyčištění systému, to se moc neví, že tu vlastně něco takového je, ale jsou tu nejrůznější tempy, historie otevřených uložených souborů, pověření uživatelů a takovéhle věci, které se dají vyčistit. A spousta lidí si kupuje různé utility na to čištění a tady je to přímo v tom True Image. Acronis Secure to je takové to bezpečné úložiště záloh, vytváří skrytou partitionu, a kam se dají zálohy ukládat. Je to zase něco, co dneska už se asi úplně tak nepoužívá, ale využívat se dá. Acronis Drive Cleanser, zase skvělá věc. A pokud se rozhodnete třeba prodat počítač nebo disk, vyměnit, někomu ho věnovat, tak tady můžete tím Drive Cleanserem si bezpečně smazat. Můžete bezpečně smazat ten disk, jo. Vybíráte, možná víte, že pokud počítač jenom smažete, nebo disk jenom smažete, tak tam ty věci se dají stále obnovit. Na tomhle tom principu fungují ty různé recovery nástroje. Ale když tady vyberete nějakou víceprůchodovou metodu, tak on systematicky to propíše jedničkama, nulama, takže už to je nečitelné. Takže chvilku to trvá podle toho, jakou metodu si vyberete a vlastně ten disk to kompletně smaže. Nástroje jiných výrobců, to tady nebudu zmiňovat, a pak jsou tady vlastně všechny ostatní. A to je vlastně spustitelné. Tak, to kliknu, tady nás to odkazuje někam na web, přiznám se, ani jsem ještě neskoušel. Takže tady jsou nějaké asi nástroje a návody na to WinPage, dívám se. Účet, tady žádné Bůh ví, co neuvidíte. To, co je tady důležité, je, kolik vám zabírá místo v cloudu, nebo kolik místa máte obsazeno v cloudovém úložišti, dokdy vám platí předplatné. Nastavení, samozřejmě dá se přepínat do jazyků. Aktualizace, jestli se mají spouštět, nebo kontrola při startu a tak dále. A kam se mají ukládat zálohy mobilních zařízení? Jak jsem říkal, když máte True Image a nemáte tu cloudovou variantu, tak si můžete pořád na mobilu dělat zálohy pomocí True Image aplikace a bude se to vlastně ukládat do toho umístění, které je určeno tady, nebo to můžete dát kamkoliv jinam nebo na NASku. Cloudová varianta umožňuje ukládat ty zálohy do cloudu. No, nastavení záloh se dá vlastně exportovat a importovat následně třeba při reinstalaci programu nebo při přenosu na jiný stroj. Tak to je asi, já si myslím, z té ukázky všechno. Pokud tady nebudou nějaké dotazy, abych něco předvedl, tak já se vrátím tady zpátky k těm dotazům, teda, za které vám moc děkuji. Vidím, že těch dotazů je tady už několik. A první dotaz od člověka, který si dal zkrátku NTB. Dobrý den, bude dostupný záznam webináře? Tak určitě, už jsem to zmiňoval, pošlu odkaz na záznam všem, co se tady zaregistrovali na ten webinář a dneska se tady dívali, tak přijde vlastně mailem dneska odpoledne odkaz, kde vlastně bude to na YouTube, takže můžete si to tam kdykoliv prohlídnout. Tak, další dotaz od pana Miroslava. V minulé verzi True Image byly často problémy s disky většími než 4 terabajty. Klony těchto disků po 4. terabajtu padaly. Jak je to teď? Tak, pane Miroslave, přiznám se, děkuji za dotaz. Přiznám se, že o tom vůbec nějak úplně nevím. Nevím, jestli jste to řešil s naší podporou nebo ne. Každopádně určitě, pokud ne, tak zkuste. Na acronis.cz/podpora můžete jít na support a tam vlastně zadat požadavek. Pokud máte nějaký screenshot, nějakou chybu, nějaký systémový log, tak budeme jenom rádi a určitě kolegové se na to podívají. Vždycky to funguje tak, že ten support, pokud kupujete ty licence v Česku, to znamená u prodejců v České a Slovenské republice nebo na acronis.cz, tak vlastně ten support děláme my. Pokud je to něco, na co my úplně tady, co my tady nejsme schopni vyřešit, protože by tam byla potřeba nějaká součinnost s Acronisem, tak kontaktujeme support Acronisu a ten náš technik vlastně komunikuje se supportem, někdy po vás chce nějaké
logy a tak dále a vlastně řeší to takhle. Takže to se omlouvám, nemám povědomí o tom, že by tam bylo, pokud ano, tak jedině vyzkoušet, jo, jedině vyzkoušet. Tady ale, pokud byste to chtěl v trial verzi, ona běží, ta zkušební 30-denní verze běží po dobu 30 dní s nějakými omezeními, nefunguje právě třeba to klonování, jo, disk to disk, ale funguje tam zálohování a obnova, takže kdybyste to vzal přes backup a obnovil ho na ten cílový disk, tak to by fungovat mělo i v té trialce, takže můžete vyzkoušet, jestli to je lepší, není lepší a klidně řešte se supportem tohleto. Tak, otázka od pana Stanislava, děkujeme za ní. Je antivirový engine váš originální, anebo je to licencovaný modul třetí strany? Omlouvám se za překlad ze slovenštiny a nedokonalý. Skládá se to z několika částí. Ten behaviorální engine, ten je vlastně náš. A co se týče, je to vlastně jakoby něco navíc, jo? Je tam ten náš behaviorální engine, pak je tam ten real-timeový a antivirový. A tohleto tady není to úplně veřejně známo, ale je to vlastně software třetích stran a mělo by to být založeno, pokud se nepletu, na bázi nějakého Bitdefenderu. Jo. Ale neberte to tak, že Acronis olicencoval antivirus někoho jiného. Takhle to není. Když si ten software stáhnete, nainstalujete a podíváte se podrobně ještě do těch ochran, nebo i do příruček, tak zjistíte, že vlastně je to něco navíc. Jo? Je tam Acronisovský engine a je tam navíc ještě engine vlastně toho dalšího výrobce. Takže pokud znáte nějaká podniková řešení, tak víte, že se dají koupit třeba řešení, kde je několik jader, jo? Kde prostě probíhá kontrola několika antiviry, třeba i 7 jsem viděl, jo? Že vlastně tam je 7 antivirových jader od různých výrobců. Proč? Protože každý dokáže vlastně podchytit něco třeba. Šance, samozřejmě na normální počítač si nenainstalujeme 7 antivirů, to určitě nedělejte, víc než jeden je nesmysl, jo? Raději si vybrat, jestli ten nebo ten, ale jenom jeden určitě. Ale takže je to takového něco navíc. K tomu, co tam máte na Acronis, je tam navíc vlastně ten další, jakoby. Tak, další dotaz od pana Miroslava. Jestli bychom mohli zveřejnit porovnání rychlosti zálohování a obnovy Acronis True Image 2021 a Macrium Reflect Home. Máme vlastní test a měření při obnově na M2 SATA disky 256, 512 a 1024 GB rychlosti jsou v praxi přinejmenším velmi podobné. Já si to tady zapíšu, pane Miroslave, a já se vám ozvu e-mailem, pokud by to nebylo dneska, protože budu tady uploadovat ten webinář a budu vám posílat ty linky a tak dále. Takže pokud by to nebylo dneska, tak předpokládám, že zítra bych to určitě už stihnul a zkusím se na to podívat, jestli ho dohledám. Jo? Já osobně ho nemám k dispozici, zkusím ho najít, pokud ano, tak vám ho pošlu. Píšu si to, test těch rychlostí. No a pak je ještě otázka, jakým způsobem se to dělalo. Jestli pod operačním systémem nebo ze zaváděcího média. Přiznám se, já to Macrium moc neznám. Vím, že to existuje jako backupovací software. A ještě pak je jedna důležitá věc. Znovu říkám, omlouvám se, neznám to Macrium. Nevím, jestli dělá datové nebo souborové, jak si dělá datové, jakože souborové zálohy nebo image. V čem je určitě Acronis nejrychlejší ze všech, tak je toto imageové zálohování. Jo. Obecně souborové zálohování je problematické v tom, že každý soubor se musí načíst do paměti, pak se uložit, komprimovat, uložit a tak dále. Je to, když bychom 100 giga zálohovali nebo obnovovali datovou metodou a imageovou metodou, tak ta imageová metoda je třeba 20x rychlejší, jo, nebo 50x. Je to proto, že to dokáže sypat jedničky a nuly prostě tak, jak jsou a tam má Acronis v tomhle tom spoustu patentů. Pokud bychom se bavili o tom, co je rychlejší, tak určitě bych řekl, že v tom imageovém zálohování ten Acronis rychlejší 100% bude. Nevím, o kolik moc, nebudu se s vámi hádat,
A co se týče toho souborového zálohování, tam to může být podobné, protože to už není o té technologii, která ty zálohy dělá, ale je to o tom, jak rychle se dokážou ty soubory načítat do rámky, zpracovávat, komprimovat a tak dále. Takže prosím neporovnávat souborové zálohování, ale imidžové. A tam ten Acronis jako je třída opravdu. Tak, další dotaz od pana Michala. Dobrý den, jak se bude chovat Acronis True Image na PC, kde běží Asset Not Antivirus? Tak, v zásadě nemělo by si to nějak úplně překážet. Pokud už chcete používat obě ta řešení, já bych to příliš nedoporučoval. Doporučoval bych využívat buď to jedno nebo druhé. Asset je určitě velmi dobrý antivir, který je prověřený, takže určitě můžu doporučit taky. Tam ten Acronis zase má, řekněme, tu velmi propracovanou ochranu, co se týče toho ransomwareu třeba, co se týče toho kryptování, co se týče snahy sahat na ty zálohy a tak dále. V obou případech ve setu, tak v Acronisu se dá nastavit do výjimek cesta k tomu druhému antiviru. A tím pádem ono si to bude navzájem nevšímat. Nebude si to navzájem všímat samu sebe. Jo? Ale doporučuji nastavit jenom jeden antivir. Buď to zůstat u toho Assetu a ten Acronis mít na bázi toho Essentialu, to znamená toho ročního předplatného nebo toho standardu na bázi té trvalé licence. A případně, pokud chcete využívat cloudový prostor, tak Advanced nebo Premium, ale vypnout tam asi ten antivirus. A nebo prostě kompletně přejít na ten Acronis. Jo, jak říkám, výhoda toho Acronisu je v tom, že je to integrované spolu. Jo, zálohování a antivir. Tak, další dotaz, jaká je kompatibilita s jinými anti-malware systémy, tak to jsem právě odpověděl. Z jaké databáze čerpá antivir nebo anti-malware v TrueImage? Tak, už jsem vlastně taky to řekl. Je dotaz od pana Lukáše, děkujeme za něj. A to, co má Acronis vyvinuto jako vlastní engine, tak tam to vlastně nefunguje na bázi těch definic. To znamená, tam je ten behaviorální engine a nějaká ta real-timeová ochrana. Ten zbytek, vlastně to, co funguje na bázi těch definic, tak to by mělo být, ale nikde to prosím vás neříkejte, na bázi Bitdefenderu. Tak, další dotaz od pana Stanislava. Jestli jsou i novinky ve startovacím médii, co se týče USB a DVD. Tak, pane Stanislave, nevím, jaké úplně novinky byste tam chtěl. Je tam, nebo nevím, jakou verzi znáte, ale je to už pár let, co vlastně si tam můžete vybrat, jestli dělat to WinPčko nebo tu Linuxovou verzi. Jo. To je asi to největší, ten největší, ta největší revoluce, která tam nastala, ale už je to pár let nazpátek. Jak jsem říkal, ta Linuxová verze na tři kliknutí máte vyrobenou, ale může se stát, že na některém počítači vám nepoběží dobře, protože tam chybí podpora. Ta WinP varianta vám vždycky na tom počítači pojede. Když si tam dodáte ovladače pro jiný stroj, tak vám to pojede i na jiném hardwareu. Nějaké úplně další vylepšení, nevím o tom, že by tam třeba proti té verzi 20 byly. No ono, jak už jsem říkal, je těžké každý rok přijít s nějakou úplně revoluční novinkou, když ten software jako široko daleko je jako velmi dobrý a už tam zase na druhou stranu není tak úplně moc co zlepšovat. Až se třeba objeví novější technologie zase nebo nějaké novější věci, tak určitě Acronis je velký inovátor, velmi rád zapracuje, ale jinak tam v tom zaváděcím médiu ani asi úplně letos nějaká novinka není. Další dotaz od pana Jana, jestli jde udělat konverze ze souboru typ, to je Acronisovská záloha, na VHD. Naposledy to šlo udělat asi v TrueImage 2018 nebo 2019, pak se změnil formát souboru typ a už to nebylo možné. A za druhé, jestli je podpora Acronis Disk Director při vytváření médií. Tak, to VHDčko ano, to jsem tam vlastně měl i v té prezentaci, v té 21 by to mělo být, takže mělo by to jít konvertovat, ano. Kdyby náhodou jste tam nemohl najít, tak určitě napište. Navedeme vás, ale je to tam. A jestli je podpora Disk Directoru při vytváření médií, tak jenom vysvětlím, Acronis Disk Director je náš software pro správu pevných disků. A vlastně mělo by to tak být. Doufám, že se na tom nic nezměnilo. Pokud máte nainstalovaný jak TrueImage, tak Acronis Disk Director, tak vlastně při té tvorbě těch záchranných zaváděcích médií, tam můžete mít obé na tom zaváděcím médii. Jak ten TrueImage, tak ten Disk Director. A to vždycky platilo a já jsem se to teda neověřoval, ale předpokládám, že to platí i nadále. Další otázka od pana Břetislava, jestli je nějaká funkcionalita nebo kompatibilita, která by v nové verzi ubyla, třeba v souvislosti s novým typem archivu. To se občas bohužel stává. Ano,
Já o tom, pane Břetislave, upřímně nevím, myslím si, že ne. Myslím si, že ne. Možná narážíte na to, jestli budete letitý uživatel, předpokládám, jednu dobu. Tam těch funkcí v tom True Image bylo tolik, že vlastně v další verzi bylo velké očesání a těch funkcí tam ubylo. To pamatujeme, jestli se nepletu, bylo to mezi verzí 2014 a 2015. A nic takového se letos určitě nestalo. Nemyslím si, že by tam vůbec něco ubylo, jo? Spíš naopak. Další dotaz od pana Leoše. Dobrý den, jak je na tom aktivní antivirová ochrana v True Image ve verzi 2018 a 20? Jde mi o to, zda u zákazníků upgradovat za každou cenu na verzi 21, pokud chtějí antivirovou ochranu pouze od vás. Antivirová ochrana ve verzi 2018 a 20. Ono to je tak, že vlastně rozdělím to na dvě věci. Máme vlastně aktivní ochranu a ta by měla být ve verzi 20, 19 a 18. Nebo 18, čekejte, kdy to bylo. Ano, 18, 19, 20, jestli se nepletu, tam to je. A to je ta Active Protection, to asi znáte. To je vlastně ta ochrana proti ransomwareu, ochrana proti těžbě kryptoměn, ochrana vlastně sama sebe. A ta tam je. Co se týče antiviru jako takového, tak ten je opravdu až ve verzi 21, a to v těch edicích Advanced a Premium. Jo, takže pokud by se tam chtěl mít antivir, tak ano, tak je třeba, ale je třeba přejít na tu edici Advanced nebo Premium a ta se platí každý rok jako předplatné. A pane Leoši, ještě jedna taková věc, pokud to máte pro své zákazníky, a já přiznám se, asi se neznáme, nebo nevím, jestli jsme spolu někdy mluvili, ale pokud těch zákazníků máte pár, opravdu to jsou nějaké jednotky a jsou to malí zákazníci, tak ten True Image tam asi může být jako fajn volba, protože proč ne? Ale pokud těch zákazníků máte trošku víc, případně ti zákazníci jsou větší a nazbíráte tam, dejme tomu, desítky strojů nebo třeba i nějaké servery, nějaká virtualizace, tak určitě bych doporučil podívat se na alternativu Acrony Cyber Cloud, což je vlastně alternativa. Už jsem to tu dneska zmiňoval, je tam vlastně antivir nebo kompletní antimalware, backup, možnost napojit na disaster recovery. Ale hlavně je tam centrálně vzdálená zpráva. Vy máte jeden účet, na webu se zalogujete do vašeho účtu, vidíte hierarchickou strukturu vašich zákazníků, rozkliknete zákazníka, vidíte jeho počítače a tady z tohohle toho prostředí vy mu nastavíte zálohování, obnovu, podíváte se na něho, je tam takový Teamweaver integrovaný uvnitř, ala Teamweaver, není to Teamweaver jako takový, a hromadu dalších věcí. Opravdu zkuste se mrknout na Acrony Cyber Cloud a tohle to je něco, co se řeší na bázi měsíční formou služby. Takže doporučoval bych, pokud jste partner, ideálně děláte MSP, CSP, tak tohle to je perfektní záležitost pro vás. Ne ten True Image, ale ten Acrony Cyber Cloud. Tak, další dotaz od pana Bořivoje. Pokud budu provádět zálohu celého počítače, je lepší plná záloha nebo přírůstková a rozdílová záloha? To je složitá otázka a záleží to na tom, čeho chcete docílit a jak několika dalších faktorech. V zásadě první záloha je vždycky plná. Musí se udělat záloha celého počítače. Přírůstková záloha je taková, která se vztahuje k minulé záloze, ať už je to plná v případě prvního přírůstku, anebo ať už to byl přírůstek v případě, že už je to nějaký řetězec. Jo. Takže to je prostě takové závislé na sobě, takový řetěz. Rozdílová záloha, ta je vlastně závislá jenom na té plné. Takže pokud mám rozdíly, tak rozdíl z dneška není závislý na včerejším rozdílu, ale jenom na té plné záloze. Výhoda rozdílových záloh je, že jsou trošku bezpečnější, protože u přírůstku, když se mi poruší řetěz, tak to, co je za řetězem, už nejsem schopný obnovit. Jenom před ním. A rozdílové zálohy zase mají tu nevýhodu, že časem bobtnají. Jo? Jednoho dne ten rozdíl už bude tak velký, jako byla ta první plná záloha. Jo? Takže to bude, čím dál tím více ty zálohy budou větší, čím dál tím více zabírat prostoru. Ideální se zdá být, alespoň třeba v tom podnikovém světě, vidíme, že většina partnerů, ale i zákazníků preferuje kombinaci, takzvané schéma GFS, kdy se, dejme tomu, každý den vytváří přírůstek a na bázi třeba týdenní se vytváří rozdíl. Jo? I v tom True Image to můžete zkombinovat.
Jo, takže kombinace tohohle toho. Pak je to o tom, že vlastně těmi přírůstky se můžete vrátit do každého dne, ale těmi rozdíly do každého týdne. Jo? A druhý týden zpátky už nemáte po dnech, ale máte po týdnech, ale můžete se díky tomu vrátit třeba i 2 měsíce zpátky a nezabírá to tak moc místa. Takže schéma grandfather, father, son, neboli kombinace plné přírůstkové a rozdílové, mě přijde jako asi nejzajímavější. Tak, další dotaz, a to bude od pana Miroslava. Pochopil jsem, že klonování disků větších než 4 terabajtů nejde, protože Acronis neumí klonovat GPT disky. MBR disky mají totiž maximální velikost 4 terabajty, je to tak? Ano, ano, pokud se nepletu, je to tak. Neberte mě za odborníka na cokoliv, já znám Acronis, nejsem až takový ajťák, jak to vypadá, ale jestli se nepletu, myslím si, že ano. A jak říkám, ať už jsou to GPT disky nebo právě ty velké, tak tam už nemůžeme dělat to klonování metodu disk to disk, ale musí to být disk to backup to disk, to znamená krok navíc. Ale jde to potom. Jo, samozřejmě, výsledek je stejný. Další dotaz od pana, který si dal přezdívku NTB. Zmiňoval jste, že nelze klonovat GPT disky. Nedávno jsem ale podle mě dělal právě takový klon. Dělal jsem to tedy přes zaváděcí médium. Otázka zní, jestli je to možné. Já si myslím, že to není možné. Já si myslím, že to byl MBR-kový disk. Jo. To, ten důvod, proč ty GPTčka a vůbec dynamické disky klonovat nejdou, je prostě technologický. Není to, že by se Acronis zbudil a řekl si, teď to podporovat nebudeme. Ono prostě je tam nějaký technologický důvod, proč to úplně nejde, jo? Co tam tomu překáží. Tam při tom klonování se opravdu nasypou jedničky a nuly a tam může být problém u těch GPTčkových anebo třeba i dynamických disků, takže myslím si, že to bylo MBR, jo? Nechtěl bych vás, jo, ale jinak samozřejmě, pokud vás cokoliv zajímalo, tak můžete napsat mail na info@acronis.cz, my si ho tady předáme, nebo na support. Určitě velmi rádi poradíme, jo, když něco vymýšlíte, když přemýšlíte, jak co udělat, tak není problém to pořešit třeba i předem. Tak, další dotaz od pana Leoše. A tak vidím, že už se tu rozběhla diskuze v tom chatu, že si pánové odpovídáte mezi sebou, tak to je super, díky moc za to. Tak, pan Leoš tady odpovídá asi panovi NTB, že ohledně klonování GPT disků, pokud máte disk cílový větší nebo stejný, tak pokud dáte volbu sektor po sektoru, tak by měl naklonovat i GPT disk. Jestli to můžu potvrdit. Tak to se přiznám, pane Leoši, že to jste mě dostal teďka, protože to mě nenapadlo. Ale víte co, já si to zase poznačím a já vám dám vědět. Jo? Já se na to podívám. Je možné, že ano, takhle jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, že by to tím sektorovým klonováním možná mohlo jít. A já na vás e-mail určitě budu mít, nebo najdu si ho, tady vlastně z registrace do toho Zoomu. A mrknu na to a spolu s kolegou, který tady dělá support, a dám vám vědět. Takže díky za tohleto, to je zajímavý podnět, postřeh. A další dotaz od pana Jana, jestli jde udělat konverze ze souboru typ na VHD. Tak to už tu vlastně bylo, ten dotaz taky, tak on se zopakoval, takže na VHDčko ano, a zase, takže ten dotaz tu byl po druhé. V čem je lepší nový typ zálohovacích souborů? Dotaz od pana Bořivoje. Přiznám se, pane Bořivoje, že zatím jsme neměli úplně prostor to zkoumat. Jo, omlouvám se za tu nepřipravenost na to, ale ještě jsme neměli úplně prostor tohleto řešit. Když tak můžete vyzkoušet sám a podívat se. Jinak, co jsem tady možná ještě nezmínil, tak samozřejmě veškerá dokumentace je v češtině.
Pokud jste nás trošku sledovali, tak víte, že ten launch byl ve čtvrtek. A neboli uvedení toho produktu bylo ve čtvrtek. A my jsme to spustili zároveň s Acronisem a ještě jsme neměli české webhelpy a české příručky, ale teď už, takže až v pátek nám to tam přibývalo. Takže v prvním okamžiku jsme to linkovali na anglické příručky, ale teď už vlastně všechno máme k dispozici. Najdete, když tak, tu nápovědu tady ke stažení jako PDFka pro PC, pro Mac, a jinak určitě doporučuji tady ten webhelp v češtině a můžeme se zkusit podívat, jestli to... Jestli tady k tomu něco máme. No, teď asi úplně nenajdu, ale věřím nebo doufám v to, že to bude tady v té příručce. Případně, když si to proklikáte, ty možnosti toho zálohování, tak by to tam mělo jít najít. Takže omlouvám se, nedokážu teďka v tuto chvíli odpovědět na ten dotaz. Tak. Ještě tady je, myslím, jedna otázka. Tak, další dotaz od pana Matěje. Takže ani jedna spustitelná varianta neobsahuje vestavěný antivirus. Teďka, jestli myslíte zaváděcí médium? Tak, jestli to chápu správně, tak teďka řeč je o tom zaváděcím médiu, jestli když nastartuju ze zaváděcího média můžu dělat obnovu, tak jestli tam můžu provádět antivirový scan, jestli tenhle typ toho média je tam, tak to tam pravděpodobně nebude, předpokládám, že ne. Ale opět, já se omlouvám, že tohle to nevím, já jsem se připravoval na kde co, na co se budete ptát, ale vždycky vidím, že uživatelé jsou mnohem chytřejší než my, takže na tohle to mi nenapadlo se podívat. Já bych předpokládal, že ten antivir je jenom jakoby v té nainstalované verzi a takové to rescue media, jak to mají některé antiviry, že to tam není, že v tom našem médiu je jenom to zálohování a obnova. Ale zkusím to zjistit a pane Matěji, já vám dám vědět, já vám odpovím, jo, ale na 95% to tam podle mě není. Jakmile už je prostě zlé, tak podle mě nastartujete z zaváděcího média a jdete obnovit zálohu ze včerejška. A antivir hlídá ten true image jenom v tom real timeu prostě a těmi testy a nepředpokládám, že by Acronis se vydal tou cestou, že nastartujete z toho média a teďka to tam jdete prostě odvirovat. Jo, to si myslím, že ne. To tam na 95% nebude, ale já vám to zjistím a dám vám vědět. Tak, další poznámka od Jaroslava. Zdravíme Jardu do Sušice, ahoj. A že odpověď na GPT disky sektor po sektoru by určitě zajímala více uživatelů. Tak... Jardo, zjistím a dám vědět. Zjistíme, doufám, že během dneška, při nejhorším zítra a napíšu. Stejný dotaz vlastně měl pan Leoš. Tak, ještě pan Matěj upřesňuje, že ano, že ten dotaz je k tomu zaváděcímu médiu. Takže pane Matěj, zjistím, jak je to s tím médiem a napíšu vám buď to během dneška nebo během zítřka, kdyby to trvalo. A pan Miroslav taky. Víte co, pan Miroslav taky píše, že by chtěl vědět odpověď na tu GPT, tak já to pošlu, když tak v mailu všem. Jo, já to pošlu v tom mailu, ať to mají všichni. A tak. Tak. Ještě tu je dotaz od pana Lukáše. V jaké úrovni vývoje se pohybujete? Teď nevím, jestli pan Lukáši můžete nějak ještě upřesnit, jestli
Máte na mysli nás jako Zebru, jakožto zastoupení akronisu v České republice nebo mě? Co se týče vývoje, tak vývoj si dělá kompletně Acronis. Acronis International, což je globální softwarová firma, která vlastně má sídlo v Singapuru a ve Švýcarsku. Má vlastně dvojí sídlo a kompletně vyvíjejí všechno oni. Dneska těch zaměstnanců tam je nějakých 1600. Minimálně polovina z toho by měla být vývojáři. A kompletně všechno vyvíjí Acronis. Co se týče nás tady v České republice, tak my vlastně fungujeme jako zastoupení Acronisu a provozujeme web acronis.cz, ale naše společnost se jmenuje Zebra Systems a Zebra Systems tady ten Acronis zastupuje. To znamená, děláme kompletně support, děláme prodej, děláme distribuci, děláme tyhle ty webináře, děláme marketing, spravujeme web, takže acronis.cz je vlastně náš. A takže tak. Tak, už mi pan Lukáš napsal, že to stačí. Tak jo, děkuju moc, to byl poslední dotaz, 11.30, omlouvám se, že jsem vás tady zdržel mnohem déle, než jsem původně plánoval, ale těch dotazů tady bylo spousta, posledních minimálně 20 minut, jestli se nepletu, jsme tady odpovídali, takže díky moc za to, že jste tady strávili tu hodinu a půl se mnou, kdo vydržel, pro ty, co ne, tak dostanou záznam, no a já se budu těšit, že zase se uvidíme příště, buď to na nějakém webináři, nebo ideálně někde osobně, na podzim, pokud nám to koronavirus neskazí, tak máme nabito akcemi, zase připravujeme hromadu věcí, budeme na spoustě míst, tak šance, že bychom se mohli potkat, tady určitě existuje. Já se na to budu když tak těšit. Tak díky moc, mějte se hezky, krásný den a užijte si oběd a zbytek dne. Nashledanou.